To jsem si odnesl opravdu tak z toho šetření dětí, především v adolescenci, že jo, v pubertě a po pubertě, že si děti na rodičích neváží ničeho víc, nežli upřímnosti a statečnosti. Totiž toho, že ti rodiče za něco stojí. Ani ne bohatství, víte, ani ne krásy, ani ne nějakého toho postavení a inteligence a tak dále. Jsou rádi, když jejich rodiče jsou prostě obecně uznávaní a mohou být na ně hrdí a tak dále. Ale to vnitřní je, že byli upřímní a stateční. A ta upřímnost, to je vlastně taky statečnost, že jo? To je vlastně být sám sebou a moc nehrát a nepředstírat a nevytahovat se. To je vlastně moc pozitivní lidská vlastnost. A to vidíte i potom v dospělosti. Vlastně tam se, na tom se zakládá úcta k rodičům. To je prostě důležité tohleto prostě jak si mít v sobě, pracovat na sobě. Jo, na vás záleží. A když se o něčem rozhoduje, tak my často říkáme, hleďte na sebe a nikoliv na děti. Ty děti si to z vás vezmou.